Minulý čtvrtek jsme byli svědky teroristického útoku na pražské Rudolfínum. Více se dozvíte z unikátní reportáže Ivana Pokorného. Paříž, červenec 95. Výbuch ve stanici metra Saint-Michel. New York, únor 93. Výbuch v podzemí Světového obchodního centra. Paříž, prosinec 96. Explodovala nálož ve vlaku metra. Oklahoma, duben 95. Pumový útok na administrativní budovu v Oklahoma City. Praha, 6. listopad 97. Výbuch v domě umělců. Dobrý den, tady já jsem na Palachově náměstí a tady u podzemní garáži něco bouchlo a tady to strašně dýmí kolem Rudolfína. V prostoru náměstí Jana Palacha byl v 10 hodin 47 minut spáchán teroristický útok. První exploze byla zaznamenána u výjezdu ze druhého podlaží podzemního parkoviště. Následkem požáru bylo zraněno 5 osob. Situace je značně zkomplikovaná zadýmením prostoru podzemních garáží. Následkem nepřehledné situace po výbuchu havaroval nákladní automobil převážející chemikálie. Při havárii se poškodil přepravní obal a vyteklo zatím asi 50 litrů formaldehydu na vozovku. Druhá nálož byla odpálená v blízkosti trafostanice Rudolfína. Došlo k jejímu vyřazení z provozu a následnému požáru. V objektu Rudolfína se nachází asi 350 osob. Přibližně 30 osob je zraněných. Jedná se o popáleniny a nadýchání s plodinami hoření. Na střeše pracovalo 6 dělníků. 3 z nich jsou zraněni. Couvni si ty píčko! To jsme na místě Rudolfínu garáže, Pražském 101. Pustíme sál, jo? Ale šiku doleva, to tamhle bylo. Podívejme se na tuto událost pěkně od začátku. Právě se stáváte účastníky, dalo by se říct, jednoho z největších cvičení jednotného bezpečnostního systému hlavního města Prahy. Jednotný bezpečnostní systém hlavního města Prahy je vlastně aplikovaná záležitost na městský systém hlavního městě Praze, to, co se říká všude jinde integrovaný záchranný systém. A to je vlastně soubor všech prvků, opatření, složek a dalších věcí, která zachraňuje lidské životy v hlavním městě Praze. Základním smyslem je připravit takový soubor opatření, který předurčí vlastně všechny ty složky k tomu, právě k té záchraně těch lidských životů a velkých materiálních škod a vlastně zkrátit všechny ty časy, kdyby teda jednotky zasahovaly samostatně. Kde se vzala nutnost v Praze zkoušet záchranu při teroristickém útoku? Tak zaprvé jednu věc, jak sami sledujete světové dění, tak bohužel teda atentáty se nevyhýbají okolnímu světu a ty se nevyhnou ani nám. Vzhledem ke kontaktu našeho předlistopadového režimu se zeměmi Blízkého a Středního východu nelze vyloučit, že v určitých teroristických skupinách jsou lidé, kteří u nás studovali, kteří absolvovali stáže státní bezpečnosti. Lidé z těchto zemí, kteří u nás zůstali, kteří nás uzavřeli sňatky, mohou tady vytvářet určité tajné buňky, infrastrukturu, navazovat legální a nelegální kontakty v oblasti obchodu. Naše území může být pro teroristy taky velice zajímavé. Může to být taková strategická lokalita pro vytváření týlového zázemí k subverzním akcím v zemích západní Evropy.
právě po té změně, ke které došlo na začátku 90. let, si myslím, že to je jedna z nejvážnějších hrozeb jakékoliv moderní společnosti, nejen v Evropě a nejen ve Spojených státech, nejen u nás. Vzpomeňte na Oklahomu, Koreu a Sovětský svaz třeba a pozdější Rusko, kde se vyhazují televizní pracovníci do povětří téměř už pravidelně. Ale já si myslím, že důležité je to, že se objevila nová forma, nebo objevují se nové formy terorismu. Terorismus totiž kromě toho, že má svoje ustálené praktiky, potřebuje taky nějakou ideologii. A ta ideologie, jakoby obrana, dneska pseudo-obrana práv nebo zájmu nebo svobod jednotlivce, se může stát do budoucnosti docela nosným ideologickým konceptem pro spoustu lidí, kteří jsou ochotni prostě zneužívat nebo používat hrůzu, strach jako metodu, zejména tedy v politice. Hasiči to měli připraveno samozřejmě v plánu cvičení na běžný rok, ale my jsme to trošku využili a zkomplikovali jsme to téma tím, že tam samozřejmě byla i chemická havárie, kdy havarovalo vozidlo s formaldehydem, ale v podstatě to souvisí trošku s mezinárodní situací a postavením České republiky ve světě. To znamená, cítíte nebo necítíte jisté obavy? Zatím necítíme. My musíme cvičit akce, které jsou pravděpodobné, které se v Evropě objevují a které cvičí v podobných městech bezpečnostní systém. A já jsem bohužel musím konstatovat, že Praha vždy s jistým předstihem některé věci cvičila a doufám, že toto zůstane jenom cvičení. To znamená, s jistým předstihem připravujeme se na terorismus? Já bych taková slova nechtěl říkat, ale ten bezpečnostní systém musí být připraven na každou krizovou situaci. Kolikrát už hasiči zasahovali v podobných situacích? Prosím vás, v podobných situacích myslíte jako likvidace bomb nebo čeho? Likvidace bomb. Prosím vás, to mám teď takhle z hlavy nepovím statistiku, ale dá se to počítat na desítky v průběhu roku. Kolik stojí takové cvičení? Tuto otázku velice nerad odpovídám z jednoho důvodu. Stojí peníze samozřejmě, já spíš bych se položil otázku druhou. Spočítal někdo, kolik stojí jeden lidský život? Kolik lidí bylo nasazeno v tomto cvičení? Necelých 800, jenom figurantů bylo přes 350. Tak máte vy osobně pocit jistého nebezpečí z terorismu, z extremismu? Tak osobně jsem se tím zatím nepotkal, ale poslední doba ukazuje, že se i k nám už tato forma proniká a myslím si, že je vhodný, aby se vědělo, jak na to. Kolem sebe, když se podívám, tak se pořád něco děje, co není pěkný. Když se podívám na televizi a tak dále, pořád samý hrůzostrašný události. Tady samozřejmě existuje potenciální riziko. Na druhé straně lze říci, že zatím teroristé jaksi považují naše území za území klidu. Ale není možné, aby bezpečnostní služby i bezpečnostní složky státu nebyly připraveny, protože tady nelze nikdy nic vyloučit. Já bych se dokonce nebál i spekulovat o tom budoucím vývoji, protože jednak tedy známe známou zprávu CIA o tom předpokladu, že terorismus bude narůstat, zejména ve Spojených státech a u nás. Co když náhodou, třeba v Rusku nebo v rozpadající se Sovětském svazu, ta metoda teroru nebyla uznaná jako jedna z forem politického boje? Co když se náhodou nebudeme setkávat zcela zákonitě nejenom s rusky hovořícími mafiemi, ale s lidmi, kteří přicházejí z té země a nejenom nahodile se dopouštějí nějakých teroristických akcí, nebo které, co když je to i nějakým způsobem řízené? Stopky, pana primátora, to měříte. No tak kontrolujete. Zcela pochopitelně čas je jeden z parametrů, který se ověřuje, kvůli kterému se to celé pořádalo. A zatím jste spokojený? Nemohu to říci. Za svoji složku jsem spokojen a já se domnívám, že i ostatní mý kolegové, jako pan ředitel záchranné služby, policie a tak dále, jsou také spokojeni, protože jste viděli, že ta souhra klapala. Co se týče České republiky, jaká je vaše prognóza?
No, velmi pesimistická, ale to proto, že si myslím, že ta společnost se příliš atomizuje a ztrácí prostě energii integrační. Že ty demokratické instituce sice vznikly, ale nefungují. To znamená, že to je okamžitě se tady vytváří prostor pro zneužití těch demokratických institucí. A zdá se mi, že ten nedostatečný zájem o problém třeba teroru a terorismu, který vlastně tady vidíme v těch posledních několika letech, a já ho docela i dokážu pochopit. V době, kdy jsme byli přesvědčeni, že tady existuje státní a jakýsi kolektivní terorismus, tak v té svobodné společnosti se bráníme, jak to si to vůbec připomínat. Takže já myslím, že se něco zanedbalo, no a zaplať pánbu, že už tedy aspoň cvičej. Nezbývá než dodat, že se na vás těšíme za týden. Mějte se hezky a nashledanou.